Za malou chvíli odstartuje cena Slovanu Frenštát, jak jsem ji říkal, bude to skoková soutěž stupně L, 1 hvězda, tedy výška překážek 115 cm. Soutěž je druhou kvalifikační soutěží pro Equiservice Amateur Tour. Michal Žák, Blondy, Slovensko, prvá dvojice, která již dostala povolení ke startu. Další pořadí jezdců Somerová, Teringerová, Čutka, Hošák a Rojáková. Druhá dvojice, zástupci jezdeckého klubu Opava Kateřinky, Diana Somerová, Spilbal. A výsledek Michala Žáka bez trestných bodů, čas 54,26.